Je tady motor Honda CB500 po nehodě. Je to PC26E označení, zničený. Altík a Carter ulomený kus. To asi pumelice pěkná. Motor nabízím takhle jako celek někomu, asi na, spíš na náhradní díly, utržený uchyt. Vepředu zde víko vytržené z kártru. Když se budeme dívat z druhé strany, tak vidíme zde uchyt, to je vlastně to víčko, kus motoru chybí zde. Je tu ještě startér, z druhé strany. Z druhé strany víčko podřené, ale v pohodě jinak. Zde ještě zádu ten uchyt. Tenhle ten uchyt je špatný. Vana je dobrá. Je tu spousta dalších dílů z těchto motorek, měl jsem dvě CB500. Tak klidně volejte, můžeme vymyslet nějaký obchod. Děkuji za zhlédnutí videa, za případný odběr mého kanálu. Děkuji.